Nejsem jen maminka, jsem také žena. Jak na emoční wellness a uvolnění napětí? Mateřství je nádherné, ale někdy můžete mít pocit, že mezi plínkami, úkoly, vařením a uspáváním pomalu, ale jistě ztrácíte to nejcennější – sebe sama. Budiž vám tedy tento článek něžnou připomínkou, že pod rolí maminky stále bije srdce ženy, která touží být vyslyšená a naplněná. Pozbírali jsme pro vás praktické a jednoduché tipy, jak sklidnit mysl, uvolnit napětí a znovu se naladit na sebe sama, aby byla maminka i žena ve vás vždy v dokonalé rovnováze. Když dech léčí. První pomoc, když vaše úkolí začíná být neúnosné, vraťte se k dechu. S každým výdechem nechte odcházet starosti a s každým nádechem přivítejte svěží novou energii a vděčnost. Pokaždé, když cítíte, že napětí stoupá, pomůže vám jednoduché dechové cvičení, které okamžitě sklidňuje nervový systém a navozuje pocit pohody. Říká se mu čtverný den. 4, 4, 4, 4. Tedy nádech nosem na 4 doby, zádrž na 4 doby, výdech ústy na 4 doby a opět zádrž na 4 doby. Pokračujte v tempu minimálně 5krát. Už po minutě pocítíte, jak se v těle rozlévá klid. Trénujte tuto praxi i preventivně a tělo se bude postupně vracet ke své harmonii. Malé rituály klidu pro každý den. Někdy stačí jen drobnosti. Zastavení u šálku bylinkového čaje, pomalá liftingová masáž, povýživné skincare s vědomým a laskavým dotekem, tichá aromaterapeutická koupel při svíčce, když děti konečně spí. Právě v těchto chvílích jsme to konečně my. Ženy, které si právě dočerpávají baterie a pomalu se navrací sami k sobě. Vytvořte si i vy svůj každodenní večerní mini rituál. Klidná hudba, pár stran z knížky, několik prokrvujících tahů gašou po obličeji, nasávání vůně levandule z jemné masáže šlehaným máslem. Není třeba mnoho. I malá chvilka se počítá a po celém týdnu budete mít skvělý pocit, že jste si vzala kousek sebe zase zpět. Péče o pleť jako cesta zpět k sobě. Když jsme unavené, často sami sebe přeskakujeme. Jdeme cestou pohodlí a uklidňujeme se tím, že teď prostě není čas. Právě tady ale zaséváme semínka hlubokého pocitu přetížení povinnostmi a stírání vlastní identity, která může postupně přerůst až v depresi či syndrom vyhoření. Odsouvání vlastní důležitosti není ctnost, ale naopak žití na dluh, za které zaplatíte dlouhodobou frustrací. Proč nezapomínat na sebe? Pečovat o sebe není otázka vzhledu, ale hlubokého psychického ukotvení pocitu i na mě záleží. I když se mohou zpočátku zdát povinnosti až příliš naléhavé, nikdy nejsou naléhavější než vaše vnitřní spokojenost a sebevědomí. Možná už na ně nemáte tolik času, co dřív, ale i těch pár minut denně dokáže skutečné zázraky. Váš rituál krásy můžete vmáčknout i do 2 minut, které se vám nastřádají k dobru. Jak na ranní skincare pro uspěchané maminky? Ráno pleť vyčištěte pěnou očistím tvář, osvěžte hydratační mlhou modré z nebe a zapracujte pár kapek růžového z nebe spolu s oblíbeným olejovým sérem, případně i kapkou BB krému. Pak pročište obočí, pár tahů řasenky a máte hotovo. Z jedné vody na čisto sklidnění, hydrataci i lehké líčení, které stihnete, sotva co si děti vyloudají z postýlek. A co večerní skincare? Ani ta nemusí trvat věčnost. Stačí přidat při čištěním ještě odlíčení a místo olejového séra sáhnout po hutnější péči půlnoční balzámu, které vyhlazují jemné linky, sklidňují podráždění a do rána smažou všechny stopy po prouděné noci. Když je toho moc, sáhněte po přírodních pomocnících. Emoční přetížení si žádá úlevu nejen v mysli, ale i na těle. Hořčíkové máslo klidné nožky vám pomůže od napětí, které se střádá ve svalech, sklidní nervy a podpoří hluboký spánek. Balzám klidný dech si zase postará o volné dýchání, když vás ovládne stres a úzkost svírá hruď. Stačí jemně potřít oblast hrudníku a nechat bylinky kouzlit. Nezapomínejte, i vy jste důležitá. Mateřství je láska, která nezná hranic. Ale nezapomínejte, že i vy si zasloužíte být opečovávaná. Nejste jen maminka, jste také žena. Citlivá, krásná, občas zranitelná. A právě to z vás dělá tu nejkrásnější bytost. Tak si ještě dnes večer udělejte čas jen tak sama pro sebe. Ne na dlouho, i kdyby 5 minut. Uvidíte, že se s každým dalším dnem budete vracet k sobě stále častěji. Jemně, s láskou a bez výčitek. Protože spokojená a naplněná vnitřní žena, to je nejcennější dar, který můžete dát sobě i svým dětem.